Sýtenský most není v dobrém stavu. V nadcházejících volbách se tedy bude rozhodovat o tom, zda se jen opraví, zúží nebo vznikne nový. Nechali jsme zpracovat návrh architekta Pleskota. Díky tomu vznikl špičkový projekt kombinující ocel, beton a moderní technologie, který dokáže Sýtenské údolí přemostit jedním obloukem. Vše je navrženo tak, aby při stavbě byl provoz zachován vždy alespoň na jedné polovině mostu. To chceme. Pokud chcete nový Sýtenský most podle návrhu architekta Pleskota, volte ODS. Nejde čekat další 4 roky. Nový Sýtenský most vznikne teď nebo nikdy.